Celý video bez reklam, cenzury a v předstihu můžeš vidět na mém Hero Hero. Odkaz máš dole v popisku pod videem. Díky za podporu. Čau, vítám vás u nového videa a tohle je první díl Prostřena. První z pěti. A já jsem první. Takže budeme vařit, dneska bude velmi speciální menu, který bude tak trochu portugalský. Víte proč? To zjistíte v dnešním díle. Čau. Hele, tady ještě jenom takováhle maličko z vody mě. Děkuju, jedna, ty jsou výborný, to jsou moje oblíbený. Já jsem se snažil. Yes, děkuju, prosinec, super. Válem, díky, pojď. Zdravím, ahoj, čau. Rád jsem tě poznal, pane. Vy jste otužilec? Já to upřednostňuju, právě hodně chodím venku, tak v tričku. Tady. Ahoj, jdu správně na Prostřeno. Ano, prosím, pojďte dál, usaďte se. Dobrý večer. Ano, Vendulko, pojďte dál, Vendulko. Ježiš, tam je zima venku, tam je strašná zima. Maria. No, doufám, že nepřišli, jste nemocná. Ne, covid nemám, vůbec nemám. První, čím začnu vůbec? Čím začnu, kurva? Toto vystřihni. Ne, to je dobrý právě. Jo, tak to vystřihej. Čím já začnu? Já začnu asi tím, že... Začnem polívkou. Polívka, vraník. Je to takzvaná pivní polívka. Jako, takhle, jak bych vám to řekl, hele. Za normálních okolností bych to měl dělat několik hodin, vzhledem k tomu, že máme 4 hodiny zpoždění. Protože jsme si zvený zpovídali a byli jsme nakupat různý hovna. Tak, na to mám asi 30 minut na všechno, včetně té polívky. Takže má být pivní a pivní bude. Myslím si, že dnešní díl bude velmi poučný. A napište do komentářů, jestli chcete, aby jsme ne že dělali Prostřeno, abych vařil každý týden na Prostřeno, ale jestli chcete, abych pro vás vymýšlel speciální recepty, protože jako moje kreativita nezná mezí. Pivní polívka. Takzvaná braníková, pěkně s pěnou, ty vole, on už je 6, no do prdele. A jsme pěkně prdele, máme hodinu na všechno, ježiši Kriste. No dobře, pivo, černý chleba. Ježiši. Je, tak, tady. Takzvaný bio, zachraňujem planetu. Tady to nikdo jíst nebude, ne? Je, zdáme to tam hned. Černý chleba. Tak. Ale ukážu speciální taktiku. Důležitý je koupit 6 chlebů. To znamená, že 3 tam dáte na začátku a 3 až na konci. Přijde na řadu koření, zelený vkořeněný, pepř, tak ten potřebujeme. A nebal. Venice rádají ostrý, takže je pepř, kam to pivo, jak tam pracuje, koukej, pojď se podívat, jak to bublá. To pivo je úplně žíravý nohy. Cibule. V krajní cibule jsem takzvaný přeborník. Tak. Cibule. Nemůžeme se zdržovat, nemáme čas, pospícháme. Dobrý, polivku můžeme dát vařit. Zapneme na 7, důvod je jasný, je to moje oblíbené číslo. Tady máme připravený ještě teda chleba na zbytek polívky a jdem pokračovat dál. Připravíme drink. Drinky jsou jasný, máme tady 4 desperáda. Kdyby mi chtěl platit za spolupráci, jsem ready. Bohužel mi neplatí, že to klasická spolupráce není. A musím říct, že mě to mrzí. Ale my jdeme dál, my nezastavujeme lidi. Já se teda můžu představit, já jsem Dyštek Venice. Ahoj, já jsem Jirka z Česky. Ty znám z videí. Jo. No já hezký. Jsem Diana. Ty jsi autogram. No, ale třeba potom. Já jsem řekl. Počkej, z videí bajo, vlastně public agent, jo? No. Já jo, byl, to jo. Taky viděla. Já jsem chtěl říkat, ale... Ale koukejte na ten PlayStation. Ale já mám doma 5 a potřebuji ovladač, takže... No ale počkejte, tady ten prach. To nechci vidět, jak vaří. Tady jsem dokonce našel ponožku, to asi se můžeme taky podívat. Ukažte. Jako ukáž, super. Podle mě Ariel. Ježiš. Taky si myslím, že používá Ariel. Ne, to nechci zkoušet. Jdeme se podívat dál. To bude Ariel. Lukáš asi ještě místo toho, že vaří, tak se asi ještě teda zabývá pražskými službami.
Já jsem viděla nějakého takového typka někde venku. Já taky vyšlu ve hvězdičce, že jo? Tak, pravda, taky. Když jsem parkovala. To byl asi on. Versáče. Tady možná nějakého fotbalista nebo něco, když tady má míč. Jsou tady dresy fotbalový, tady to je Real Madrid. Mám radši Ronalda, ale Messi taky dobrý. Já teda spíš, že vím, jestli tady neprovozuje nějaký sexuální drávky, když tady vidím nějaký dvě masky, tady růžovou, tyhle, jako nevím. Je teda vidět, že asi Lukáš teda fotí ve volném čase nebo něco, že tady vidím, má foťák. Tak to je nějaký fotbalový fotograf nebo něco? Možná, nebo možná nějaký reportér třeba. A nebo je to uchylák? Nebo... nebo... Těžko říct, ale hele, hele, ale rád i čte atomové návyky. Tak ještě s tím myslíte, že není šťastný? Asi má nějaké komplexy. Pak se ho zeptáme. Možná. Se pak zeptáme, pak se o tom promluvíme. To je skvělý, no. To taky chválím teda. Když byl malej, ne? Jo, to je nějaký co dočko. Nepočkejte, tohle je možná on. Není to náhodou ten Refuse Team s Janou Olahem? Refuse s mámou, ty. To tam vraťte, prosím vás, to je Raditka. To to tady celý popletli, Jendo. Jdeme dál. Ale tady máte slušnou výstavu, pánové. Jo, jo, ještě boty vlastně. To teda vejra. Mně se teda nejvíc líbí tyhle ty, jo, jako ty. A tyhle? Možná má přítelkyně. Já si myslím, že tyhle ty právě by musí teda hodně slušet, jako. Ty jsou jako hodně hezký právě, jako. Ty jsou moje, prosím tě. Dobře. Fanoušku, ty jsou moje. A co tyhle teda v tom případě? No, ty jsou zas moje. Moc prostě. Taková skromnější, koukám. Koukám. Ale chválím to zrcadlo, to je takový 18. století. Oh shit, what the fuck. Hej, z ničeho nic tady spadnou věšák, ty vole. Asi duch. Takže koukám, že tady jsme teda sami, tady určitě i nějaká entita. S dovolením jenom i nobine Patris. Spiritu Sanctus. To radši uklidíme. I nobine Patris, Spiritu Sanctus. To je to zaklínadlo, co tady paní říkala. Já už jsem to dneska načala. No jasně, jste něco probudila. No já se omlouvám, já to nemyslela špatně. Jo. Tady jsme prokletí, no koukejte, zase to padá. Podle mě tohle to bude astavová zábava, jako hrát. No nahoru ještě pojďme. Nahoru si můžeme podívat. Sakra, ale strach z vejšek, tyjo, tak já nevím, jestli... Chceš podržet za ručičku. Chytněte ho, chytněte za ruce. Všichni. Uděláme pro vás, jdeme náhodou, tak spadne všichni. Nespadněte, pánové. No jak to mě by spíš zajímala jedna věc, jako, když jsme tady jako mezi náma, tady spíš prcá, protože... Víš, je to jako takhle, jakože... Ukažte. Jakože takhle, nebo ale jako takhle. Ale jakoby víš, nevím, já taky nevím, když mi tak vezmeš, tak jako by to je pohodně, chápeš. Já bych teda řekl, že chválím tady čilující koutek. Řekla, že má něco jak solnou jeskyni. A všimněte si těch letek tady, to je nádhera. To když rozsvítí potom, to musí být fakt atmosféra. Takže jako líbí se mi výhled teda. Světilka teda byla děný, ale ta barvička mi teda hodně bije do očí, pánové. Ale vidíte, že kluk je šikovný, možná elektrotechnik vyučený. Asi to je mi s dovolením úplně u prdele, ale ta barva mě teda vadí. Jako když nás změnit, zeptáme se pak. Ta barva mě vadí. Barva. Je taková studijní. Ale taky, že jo. Já bych tam dal třeba černou, to by byla hezčí. Já červenou, anebo červenou, to je taková sexuální. Ať to splývá prostě. Nebo bych to vypnul, víš co? Nebo. Já bych to tu vůbec, toto mě... Ne, toto určitě, mě, já bych tady dala červenou. Tady mě splamal teda Lukáš na plný čáře, musím říct. A mě se to zjíte rád. Tak mě už tady byly kolena hrozně. Jdeme do prdele, tady ne, jako jo. Hele, odsaď pocaď, já jsem byla doteď spokojená, jo, ale vole, to se na mě nezločte. Ty prosím tě, ty to tady na mě nevytahuj. A já bych tam chtěla červený. Nebo takovou tu hasičskou tyč. Super, brem při sexu. To si myslím, že tady už dávám minusový bod, teda dopředu vám říkám. Určitě. Už minus tři body teď. Už teď minus tři body. Já se zkusím podívat. Mohla jsem se o toho zabít. Zkusím se podívat. No, mohla jsem se odložit. Lepidlo z AliExpressu, není kvalitní, no. Tak to vůbec. Jasný, no, tak to je to... prostě... A nebo to je naschvál, co vy víte, já nevím, kvůli něčemu, já nevím. Jakože třeba, jakože by tam skákal přes vyhodlo, co to je. Se, nebo víš, jakože rychlý nohy. Ale to máš pravdu, když je ten fotbalista. Tak to potom jo, tak to potom jo. Víš, aby to bylo. No to možná další volná zábava. A to má i takhle hezky jako rozdělení. Je to jakoby akorát na nohu. Jo, akorát na nohu, že jo. Já si to teda tak, jestli můžu s dovolením. Jo, tak to jo. Asi jo. To já potom teda... No hele, možná to je i chytrý docela. Může říct, že ne, když by tady bude tma, možná i v noci. Wow, to je pravda. Když třeba v noci na záchod, tak si dám si rychle rychlý nohy. A pak jdu zase spát, abych se nevěděl. A nebo to třeba šafluje, co vy víte. Ale taky možná to třeba stage malá. No, právě. Když tady třeba, kde stojíš a... A takhle tam jde. Ty palovský. A já tady.
Lukáše tady máme sbírku respirátorů. Výborná. To chválím teda panu Lukášovi. Tady máme respirátor z roku 2017 dokonce. Čtyřky, jo. Ale bacha, nebo zavřou, když zavřou. Jo, ale voní fakt hezky, a možná bychom si mu přítel. Žádný ho nemám, ale nevadí. No, hele, o tom šmědíničku trošku se mi zdálo, že to přeháněli. Jo, prostě víte, dostávali se do mýho soukromí. A já si myslím, že u tohle je určitá mez. By se prostě nemělo překračovat, jo? Nejsme kamarádi. Nikdo z nás, neznáme se tady. Vidíme se poprvé a první, co udělají, čuchaj mi k ponožce. Nevím, mně se tohle nezdá, vy se můžete samozřejmě vyjádřit. Je to vaše svobodná volba, každopádně mi se tohle vůbec nelíbilo. Nezdálo se mi to zkrátka. Ale jdu pokračovat, neovlivní mě to. Já jim chci udělat dobrou hostinu, já prostě jim chci udělat hezký zážitek. Kvůli nim jsem koupil tuhle zahradu, jo, ta tady vůbec nebyla, postavil jsem kvůli nim stan. Říkám, ať to mají hezký, jo, a oni pak čuchají k ponožce. Posuďte sami, jestli tohle správný chování, mě to jedno už, se rozčovat nebudu. OK, dostáváme se k první věci, ryba z myčky, aneb můj předkrm. To znamená, bude to ryba, koupil jsem tady losos až z Norska dovežený. Výborná kvalita. Potřebujeme do sebe dávat kvalitní jídlo, takže losos. S tím, že ho uděláme v myčce. A point toho celého je, že já normálně, mám pojď sem. Já mám myčku naplněnou normálně nádobím, jo. Normálně špinavým nádobím. A tady nahoře jsem si nechal místo. Nechal jsem stejné místo. A tady nahoře uděláme tu rybu. To znamená, že já udělám 4 ryby, nakrájím to na 4 kousky ty lososy. Udělám, hodím je sem a pustím myčku na 30 minut. A v tomhle programu by to mělo fungovat jako parní trouba nebo něco takového. Hele, našel jsem to na netu, nevím, jestli to funguje, nikdy jsem to neskoušel, ale chci to zkusit. Takže zkusíme udělat normálně rybu v myčce a reálně by to mělo udělat, mělo by to tu rybu normálně udělat a mělo by to být takže na zdravý způsob. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Každopádně já to jdu teda zatím připravit. Ty píče. Hele, ze mě si příklad určitě neberte. To nebojíme ničeho. Beru losos a potřebuji ho rozdělit na 4 kousky. Jedna. Dva. Yes, na steak ideál. Dáme tam takhle rajče k té rybě, také 3, open here. Já bych měl zabalit pír. Měl zabalit do alobalu. No tohle je v tom pečícím papíru. Teďka tohle zabalíme do alobalu, do pořádné vrstvy, aby to prostě neuteklo. Je. Takhle a radši já to vemu ještě takhle, to mám i ze strany. Kokos. Udělám to ještě 4x a jakmile budu mít hotový desert, tak vás přivedu zpátky a ukážu vám, jak to vypadá v myčce. Nezapomeňte, polívka se stále dělá. Tak podíváme se na dnešní menu, teda, co si pro nás Práša připravil. Úplně na začátek bych chtěla říct, že jako ovčí sýr nebo jak se tomu říká, játra, to jsou dvě věci, která vůbec nejím. Tak já doufám, že Lukášek to tady jako pro mě nepřipravil. To by jsem byla hodně smutná, to by se dneska asi nenažrala. Trošku to je pak, kdyby to dělala moje dcera, kterou nemám. Předkrm. Ryba z myčky. Ryba z myčky. Polévku máme, pivní polévka. Tak, jelikož pocházím z Plze, tak doufám, že bude aspoň z 12. Vlastně protože, jak se říká, pivo, dobrý pivo, bos dobrý. Dále tady máme hlavní chod, tortila z žehličky. Tak teď jsem úplně v prdeli, ale nevadí, jsem zvědavá. Desert, kapitalistický zázrak, tak absolutně nevím. Jsem velice zvědavý, a tady poslední věta, destrefu de saure facio, to bude asi portugalsky, takže tomu nerozumím, děkujem. Jest, to je fakt portugalsky, ty vole! Jo! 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 Jo!
Tak jo, ryby máme hotový, ryby jsou tady v misce, jak můžete vidět. Mám tam 4 porce, takže pro všechny 4 hosty já rybu vynechám. Takže, co musíme udělat? Zavřeme horní část myčky, zavřeme dolní část myčky, kde je špinavý nádobí. A náš cíl totiž není jenom upéct rybu v myčce, ale zároveň u toho i umýt nádobí, protože my jsme multifunkční a ženský říkají, že chlapi nezvládají víc věcí najednou. A já říkám, my zvládneme všechno. Takže zavřem tabletu do myčky, zavřu myčku a něco se děje. Hele, upřímně, není to na těch 30 minut, jak to má být, není to ten program, který my potřebujeme. A ty ženský jenom, my se zvládnete, víc neumíte, říká, díky holky. Přichází hlavní jídlo večera, to je takzvaná tortilla z žehličky. Já jsem v životě nežehlil třeba, že? Bude to OK, když to nechám takhle? Jo? Mám z toho trochu strach, ale necháme to tak, dobrý, žehličku nahřem. Vlastně teďka ale nepotřebuji nahřívat, že jo? Pičovina, ji nahřiju potom. Klidu lidi, nespěchejte nikam. Lidi, nepřestáváme. Polívka plném proudu, takzvaná pivní. Výborná, bude. To cítit pivo. První, co uděláme, tak vletíme na tortily. Tyhle tortily teďka vezmu, naplním je šunkou, sýrem a nějakou zeleninou. Jedem dál, nepřestáváme, ty piča se pobleju. Ale polívka je výborná, ale dáme jí vystydnout. Jo, počkejte, nesmíme zapomenout na poslední přípravu polívky. Většina chleba tam měla být od začátku, ale teda polovina, ale druhá polovina chleba se musí přidat potom. Polívku dáme vychladit ven, aby jsme stejně poblili. Jo, vlastně jsem vám ještě řekl jednu důležitou věc. Dneska se bude hostit venku. Zahrada, kterou jsem vám sliboval přibližně před rokem, tak uvidíte vlastně zahradu teďka, s tím, že samozřejmě ta zahrada ještě není úplně hotová, ale už se tam dá sedět, už se tam dá jíst, už tam na nás neprší, což je dobrý. Dressing, takzvaný nalejem. Dressing je důležitý rozmazat do všech částí. Teďka tam dáme nějakou zeleninu. Paprika. Fuj, tohle bílý tam úplně nesnáším, hej. Ty piče, to je tak dobrá ta omáčka, hej. Ňam. Dáme tam trochu sýra. Berem šunku. Dobrý, takže máme to hotový. Zavřem. A teďka potřebujeme pečící papír. Jdeme to do alobalu, přestože nám to přijde divný, nebo spíš tady kameramanovi, mě to přijde úplně v klidu vlastně. Nezakopním teda přes... musím říct, jakože zahrádka teda hodně venku. Já desperado to mám rád, tady je teplínko docela už. Pěkný, jo, že už to tady má. Utopený, jo? Wow, nádherný, moc pěkný to tu má. Ahoj, ahoj pánové, ahoj. No, tak my tě tady vítáme teda taky. No já vás taky teda, pěkný, já teda čumím. No. Jako přijdu se, kdyby byl na Sri Lance teda. No to mě milé teda překvapil, jako to světlo, to já jsem mu nezapomněla, to furt ne, ale tady. Mám ráda nový přátelé. Já taky, ráda se tě znám. Doufám, že nám naše kamarádství vydrží. Jak se říká, do dna, jo? Jak se říká, kdo hodně ťuká, málo. Šuká. Jo. Tak. Ježiši Kriste, to je takže. Jo, takhle to by pita. Co ti teda dává do nosu? Když jenom tak jako bomba. Koukám, taková suvka, nepřijde vám, že to vyráběl Lukáš, tohle, že to sklubuje domácí. Takže paní dolejeme si. Navídeme si, jak se říká. Pánové, ale teď neblbněte. Ježiši. Tak to je mi teda teď strašně nesympatické. Tak, hosti jsou posazeni venku, nebo usazeni venku. Já teď ohřívám svůj pivní polívku, výborná práce a jdeme jim servírovat, protože Mička už doprala, domila. Můžete vidět, tady se videa nefejkujou, je to krásně umytý a čistý a viděli jste předtím, že to nebylo. Všechno na stejném místě, můžete se to vrátit. A teďka to máme ready. A chvilka pravdy, jo. Jestli to je... Hej, to normálně trochu voní, ty vole. Jako bez prdele, jestli se tohle povedlo, tak se... A já se na to musím podívat, jo. Tyhle, to voní, hej. To fakt voní, do prdele. Kámo, tak tomu nevěřím. Jako, je tam cítit trochu ten jar. Trošku upřímně jenu. Ale voní ta ryba, jako reálně. A je tam trošku cítit ten jar, to musím přiznat, teda. No. Hele, dáme jim to všem takhle zabalený. A uvidíme. Wow, to je takže ta ryba, jo? To je ta ryba z myčky. Ryba z myčky, čekaj, já si to musím dát čuchnout. Jakoby upřímně nechce se mi to moc rozbalit. A není to prázdný? Ty vole? Nechce se mi to moc rozbalit upřímně. Jako já z toho cítím, hele, cítím z toho docela jakože... Rybu? Ne,
dlouhý život pro vaši myčku, Vaška Hogon. To je ono. Fakt, to bych mohla jako... Co? Jdeme to. Hej, fakt je z toho no cítit myčka, ale... Ježiši Kriste, no tak já jsem úplně nevím, nesvá, ale... No já se trošku bojím, co tam... To jsou noviny nebo co? Trošku cvrnkla. Podle mě se Práža nechal inspirovat Jirkou, babicou, když nemáte citron, dejte pomeranč. Já to fakt bojím. Já to nebudu jíst. Mně je špatně už teďka. Ale já jdu striktní režim a tohle z toho. Fuj. Tak já mám hlavně dietu teda. A jak to mám vyndat vůbec toho? Ježiši Kriste, co to je za fakt? Tak to snad ne, teď je to syrovina. Jako já teda jim Ježiši. Jako... Ježiši. Cože? Já teda jako jim... Já už teda rozbataně... No, já mám teda krabičkovou stravu, teda musím říct, jo, takže jako Big Mac třeba v krabice, jo. Já dneska vůbec nemám hlavně hlad právě, takže je to takový blbý, já se omlouvám, no. Přijde, tak mu řekneme, že to bylo výborný. Já jsem zapomněl. Tak je to zabalte, tak je to zabalte, hodně zmáčkněte to a řekněte, bylo to výborný, děkuji. Hele, pojďte to ochutnat, jako a hlavně já to nemám vůbec posolený, je mě to vůbec, ale... Já to mám teda musím říct, tak takhle. Jestli to ochutnáš, tak máš mě respekt, jo. Jako upřímně, já bych si to dala. A mám na to docela dost velkou chuť. Podobě... Ale vzhledem k tomu, že kolega tady to má jasně jako nakořeněný a já ne, tak za to je další bodíček pěkně dolů, kamaráde. Já se s tebou rozdělím, ale venis, ale já si myslím, jako, že to koření bych ti tam také mohl dát. Jak je přísloví, to svoje. Říkal se přísloví, že to máš na talíři, že to se nemění. Tak, to je pravda. Tak, to je známé české příslovy a já teda neměním a za mě teda špatně. Hele, ale podle mě, když se tady dostane takhle rybičku a máme tady takhle krásný topení, co když myslím, to topení máme udělat. A co když je to teda taková hádanka? Hmm? Schválně vám dám teda jako... Podle mě to máme vzít, hodit to na to, aby se nám to ryba, tam prostě osmažilo. Jakože další hra. Jo, jakože další hra, podle mě, tak hra na olihy, podle mě, víš. Wow. Prostě, když máme co špatně, tak prostě... Hele, pojďme to vyzkoušet. Já řídím, já nemůžu, no. Já jsem to poděl říct. Dám si radši desperado. Teda ale musím říct, že je to měkký. To teda jako musím říct. Měkoučky, jo. To mě, no je, jak, hele... Jo, jo, je to... Musím říct, že měkoučky je to opravdu. Teď nic zkoušet nebudu, protože tam nemám ten pepř. No, takže co? Tak si přičichnu. Takže si to uřízla, aby si tomu říct. Tak a to se... Je to losos. Vařený v myčce. Ale je to vařený v myčce. To je ta tou párou. Podle mě, když se dodělalo to nádobí, jak je tam ta pára, tak on tam hodil tu rybu a tou párou to jako trošku. Jo, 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 často dělal na páře. No, no dobře, ale co máte proti dušená šetření? Ryba. Yes. Co dušená máte proti ryba. Šetření, pánové, teď se na mě nezlobte, ale já šetřím, co se dá. Začíná mi vadit ta paní. Já tě slyším, já jsem tady. Mě tady slyšel připomíná hroze mojí babičku, protože ta šetřila taky úplně na všem prostě jako a co se dalo. A co je na tom jako špatného, hele, bohemia, jako... všechno jde nahoru, energie, všechno to máš jedno z no, mají tam ty zvýšo nájem, jako, říkám, to je hrozný. Co má nájem do prdele, energii. Pane bo... Tak, jak vám chutnal předkrm? Hele, bylo to výborný. No. Jakoby jste si pochutnal. Já jsem trochu teda ochutnal, ale, okay. Ale jakoby nechci se přejíst na začátek, ale super. Super. Yes. A to je dobrá taktika. Dobrý nápad, dobrý já nápad. Já si myslím, že by se nemělo, víš, jako, že v momentě, kdy se přerveš, pak si nevychutnáš další chody. Je to já chci ochutnat všechno, víš co, já to nepotřebuji sníst. Ne, to, když mi to chutná, já taky, tak jako, hele, úplně velice co mi na to chutnal, byl ten alubal, že byl taky jakoby hodně železnej, byl dobrý. OK, a ty jsi nechal hodně, ale. Tak já jsem chtěl nechat jakoby zbytky, víš, právě pro Veny spadla a říkala, že to vezme domů. Okej, okej. Jinak odešla teďka někam, říkala, že... No já koukám, že tady není, no. No, našla ta krabičku nějakou, prý. Krabičku. Právě, musela vzít domů. Já jsem se nemusel smát. Okay. Že jí to moc chutnalo, no, že chce pak pokračovat, že teď nemohla. Ale jako musím říct, to bylo super, ale právě nechal se ještě místo, už jim zajímá, co tam bude dál. Okay, tak... Mě to taky moc chutnalo, fakt jako hodně jsem se to vychutnala, z toho celého předkrmu mi nejvíc chutnalo to desperados. Okay. Ale ryba z myčky, výborná. Ale nevím, jestli můžu super. Tak teď poprosím ještě nový iPhone. Venice to naštěstí neviděla, není tady, jedině štěstí, že na záchodě. Já se omlouvám, mě to hrozně opilo, já teď beru ještě antibiotika. Ona se tady motá, to sedí, že jo? Tak lidi, abych, a ježiš, já tady za všechno rozbiju, abych pravdu řekla, jídlo příšerný, jakoby hodně jsem se musela držet, abych se tam nepozvracela, ještě, že tam je ten alkohol. Ale ryba teda nedopečená, nepepřená, nesolená, že bych to spláchla do záchodu celý. Alobal, ten musím říct, že myčka udělala svoji práci, zapáchalo to, smrdělo to pěkně po myčce, takže, ale abych pravdu řekla, Práže není vůbec dobrý kuchař. Toho si nevezmu. Já to musím pustit, sorry, asi mě blbě uslyšíte, ale to tak nechutně smrdí tady. Jestli tohle někdo sežere, tak je úplný král. Teď nic neslyší, ale to je jedno. Hele, beru talíře, já budu trochu řvát, že mě asi neslyšíte. Máme tři, ne, máme čtyři, dobře. Nemu tyhle, to stačí. Máme polívku. Yes.
pičo. Fuj! Fakt tak to roště čeče, to zapáchá. Každý dostane jeden chleba k tomu. Fuj. Tak, a jdeme podávat. Vypadá to podle mě jako polívka. Podívej se, jako vypadá, i tom plavá nějaký hovno. To vypadá jako hodně dlouho zkažený toast. Musíte to... On už je úplně ožralý, tady úplně na sračky a vykládá tady nějaký blbosti. Tak mám tady knedlíček, tak jsem ráda za to, co mám, ne? Já mám ráda alkoholiky. Já se počkám na reakce, protože to je píč. Jedna z deseti? Deset nejlepší. Minus 10. Ty krále, tak to jsem ještě nikdy, to jsem ještě nikdy neslyšel. Tak já to ochutnám tak. Já ochutnám to, okej. Ukáž, to počít. Ty vlny, viď? Tak to je jedovatý. To nejeste, borci. Co tam chtěl zapít? Popiš to. Pocit. Hodně pepř, jako, nebo něco takového. No, tak to ochutně to aromatický, jakoby. Zabijačková. Když ještě kryste to. Musím teda říct, že asi jako Práža má rád teda hodně koření, protože tam cítí hodně pepře, ale jako dal jsem tam na špičku jazyka, dál nevím, co tam úplně mokrou, no tak to si nedám. To si určitě nedám, protože teď tady vidím, že je nok. Prosím tě, ty jsi mi ale úplně polil ruku. To jako já si tě omlouvám. To jako nemyslí, no tak to já si teda nedám. To já v tom případě jíst nebudu. Kdo sní tohle, má u mě like na fotce na Instagramu. S tebou se nebavím, jo, to v první řadě. Instagram, prosím tě, tak s tebou, no a co? Ne každý potřebuje žít sociálněma síťama. No ty nemluv, ty jsi mi teďka polil ruku. Ty bys věděla, že jsi polil ještě kalhoty, tak bys brečela po tady. Se pak podívej. Ne. Nezlobte se na mě, ale tady tohle to jako je mimo můj parketu. A teď mi prosím tě řekni, ty jako odkud si a na co si hraješ? Bo já tady normálně jako jsem s rodinou, jo? My jsme přípustí všichni. To jsou mi bráškové. Je tady druhý jídlo a doma tlaky, že normálně už mám chud domání domů. No nezlob se na mě, ale... Ne, takhle ne. Tak, ty hošánku, ty tady na mě láska by přestaň dělat ty tvoje držky. Jseš ožralý a úplně na sračky. To nevím, jak tebe doma vychovávali. Máš oči jak nebola. Ten knedlík, ten si schovej do řiti. A ty mě ještě jednou poliješ. A já ti říkám, že bude zle. Ty už to ochutnala, nebo ne? Já se omlouvám, ale já jsem hrozně citlivá žena, já tohle nezvládám. Hej, víte, co vám a už to ochutnala, nebo ne? Hej, víš co, možná se bude tohle, to bude mega. No, teď to ochutnej, zamíchej to. No, to bude dobrý, to už bude lepší. Víte, co vám tady na to všechno řeknu? Lvi, že ale lepší, řekni, že jo. Výborné. Takže, druhý jídlo, polívka. Jak vám chutnala? Já jsem viděl, že minimálně vám dvou podle mě by měla chutnat. No, já jsem opravdu zklamaný, já jsem čekal, že tam bude pivečko. Ale tam je pivečko. A já myslím, že to bude mít víc procent alkoholu, tohle já nemám rád teplý pivo, ale já jsem teda to čekal, je jedna věc. Že s toho ucítím teda hodně jako bublinek a takovou tu pěnu, že to bude mít tak má pivo, jo? Víte, já jsem takový hodně zklamaný. Takhle, tohle, teď jsem trochu rozlobený, protože tohle je staročeský recept. Staročeský recept, pivní polívka, nech mě domluvit alkoholiku. Pivní polívka, zase chlastáš, jak chceš tady mluvit, uklidni se, drž své emoce. Je to pivní polívka, čurák. Každopádně, je to pivní polívka, ve které jsou 2 litry braníku. Jako v tom, dva? V tom jim tady říct 2 litry braníku, nebo co? Vím konkrétně ne, každopádně jsou tam 2 litry braníku. No počkej, můžeš takhle rovnou zeptat, co je tohle? To je černý chléb. A to je jako vodka. Je tam ten domácí nebo? Je z Albertu teda, musím se prozradit. To nevadí. Protože jeden z mých dobrých kámošů je Albert Batelli. No, to třeba vůbec nevím. No, já vám něco řeknu, jo. Tam je speciální recept chleba. Je tam celkem 6 chlebů. 3 chleby. Jako v tom jednom chlebu je 6 chlebů. Můžu hádat? Můžem, ten mě nechal domluvit. To už tady... Ne, je to klasický. Můžeme hádat? Je to černý chleb. Kostový chleba. Takzvaný bio. Takže my tady myslíme bio, na planetu. Ale bio, myslíme to musíme rozvinout. A můžete když se by tady byla Venice, tam by vám to vysvětlila. Venice by se líbilo bio. No, a jak, co to znamená bio? Máte bio a máte bio. Hm? A
Tak to nevím, jsem píči, sorry lidi. No každopádně, abych vám dořekl celý tajemství, dal jsem tam 6 chlebů, 3 přímo, že se vařili, a 3 až potom. To je tajem... jsou ty potom? Kam zmizeli? No, to hodně... no abych byl upřímný, tak jsem tam nějaký dál, nevím který. Trochu mi to tam... Se to zamotalo, ale co? Spadlo z ruky, sorry. Nikdo není dokonalej, ne? Sklenička nedochází. Dochází, aha. Sklenička nebo to sklenička vyměnit, nebojte se. No. Pokud dochází sklenička, tak ji samozřejmě můžeme vyměnit. Tak já si, nevím, já jsem tady z toho celá úplně nesvá, tak já tady přijdu soutěžit, jo. Do prostřenu, prostě je to můj takový jako sen od jak živa, od malička víceméně. A Jenny se tam do mě jako nabírá, má furt se mnou nějaký problém. On, který je ten největší alkoholik, já jsem si chtěla všímat toho jídla, ale nemohla jsem. Z toho, jak mi tam všichni okolo obtěžovali. Jo, takže já se omlouvám, ale za to, co se tam děje venku, dávám Pražovi minus další 2 body. No nezlobte se na mě. Je to tak prostě. Je to tak, protože tady tohle z toho já tady nezvládám. Přichází na řadu hlavní chod, hlavní bod večera, na který jsem se hodně těšil. Bohužel jsem zapomněl nahřát žehličku. To musím říct, že je trošku problém. No co, nejsem nejlepší žehličkář. Ale každopádně. No, ty pičo! To jsem se malé posral, ty vole. Do prdela jsem vůbec nečekal, že to už vystřelí. Ty píčo, počkej. Yes. Tohle nás čeká, lidi. No každopádně, my tady neotálíme. Já si myslím, že zatím večer se daří výborně. Říkám, že snědli úplně všechno, ale minimálně zatím, podle toho, jak večer probíhá, tak se mi líbí, že se snaží a že každý má svůj názor. Mně se líbí, že rozebírají prostě velmi hodnotný témata. A dokážou to jídlo rozebrat z několika postupů, protože můj cíl, se kterým jsem šel do téhle reality show, tak byl pouze jeden a to bylo zdokonalit se. Já jsem se chtěl prostě posunout na vyšší level a myslím si, že jejich zpětná vazba, neberu ji osobně, neberu to jako nějakou kritiku, že hele, tohle se jim nelíbí, tohle se jim líbí, já to beru jako krásnou zpětnou vazbu, díky který se můžu posunout dál a za to bych je chtěl pochválit. Mín bych chtěl pochválit sám sebe, protože nemám další talíř, to jsem trochu nebal. Ale vlastně, když jsme dělali tu rybu, pojďte se podívat, tak se nám talíře umyly. A tohle je freestyle, takzvaný, když nevíš co, vymysli jinou variantu. A to má jako dost zkušenosti vlastně, že jsi se jako pak jenom bunky oproti. Ale hodně se spolu. Jo, kluci. Takhle. Vidím, že se připojil, evidentně. Jo, Ivan přišel, vlastně pozdravil. Ptal, on říkal, jako, že se může přijat do náře, a říkal, jo, přijď, jako úplně v pohodě. On říkal, okay. Že jemu by to chutnalo. Právě no. Okay. Já jsem rád, že jste týma. Vzali mýho kamaráda Ivana mezi určitě, vás. Určitě, žádný problém, velice páčí. Jenis, ty jsi chtěl dolejt? Není to pepřinelé. No to není, ale ty jsi chtěl jakože desperado, který je v plechovce, takže jsem ti přinesl plechovku. Aby jsme prostě udrželi to, co směl. Ale musíme uznat, že aspoň polovina z toho. Je to tak? Mm-hmm. Hele, ty jsi měl plechovku v desperádu a já říkám, lepší přinést aspoň 50%, tak přinesu plechovku. Je to to? To je to? To je Venice. Počkej. Ježiš, pojď na záchodě. Má to jste vůbec nepít. No, teď právě. No, však to není alkoholik jak my. Tohle bude trošku ale speciální, já vám to řeknu rovnou. Okay. Nebudem tady otálet, přestože Venice je. Nám představit teď to, co já si myslím, Venice je neustále na záchodě. Já si myslím, že by se měli přestat chodit. Já si myslím, že by se měli přestat chodit lidi s průjmem. Sakra! Venice od začátku na záchodě a to mě přestává bavit. Já nevím, jestli to bude její chyba, ale. Ty vole, nechci nic říkat, Praha, ale tady se dělá. A já vždycky si jako kdo. A jako nechce se smát, když se říkám holka. Já jsem to ale taky slyšel. Já jsem to dělal hodně. A hlavně. A jak jsme dělali tu prohlídku, jak jsme šmejdili, že jo, tak právě tam jsem si to všem úplně poprvé, když se pohlapit, a říkám, ty. Já ona je. Já teda až tady u stolu. Yes. Jo, a počkejte, já jsem vám vlastně vůbec neřekl. Takže, abych vám řekl, co se teďka bude dít, tohle jídlo je takzvaný hodně speciální. Je tam důležitý osobní feel u toho. To znamená, že to každému donesu zvlášť. Aha. Někomu by se mohlo zdát, že je to kvůli tomu, že to teďka dělám na poslední chvíli a je to postupně a nestíhám to. Ale tak to není. To úplně je to tím, že to každému přinesu výborný, zvlášť. Jako to předtím, tak. A abyste si mohli když prostě to bude výborný, jako to předtím. Neboj, udržíme level, já nechci, aby ten level dropnul dolů.
Já si myslím, že zase nastavila laťku velmi hodně vysoko. Hodně vysoko. Já si myslím, že jídlo po jídle to jde nahoru. Že jo? Já si taky si myslím, souhlasím. Mně se hlavně líbí ta úroveň a hlavně tu jakoby zápal, víš, že prostě ta energie prostě a všechno, jo, tak jak já to cením. Ne, to je důležitý, u kuchaře určitě, není klíčový jídlo, je to důležitý je, jak to jídlo podáš. Přesně tak. Já nechápu, proč to nejí s náma. Když ho podáš takhle, viď, a když ho někomu hodíš, tak je tam rozdíl. Přesně tak, já to podám, já to, hele, po nikom z vás jsem to nehodil, takže. Vůbec, no. Takže úplně v pohodě. Takže. Mně se velmi líbí, jak má specifický styl vaření, že je jídlo nedodělané. Tak, pokračujeme dál, hele, jedem z druhé strany. Jediné, co mě trošku zarazilo u tohohle receptu, že to trvá mnohem díl, než jsem čekal. Hrozně dlouho to trvá. A už jsem koukal, ten sýr se pomalu jako roztejká, jo, ne, že ne? Reálně se to prostě jako roztejká už. Hele, takhle, taktika je jasná. Toto ještě přejedu. Zase igelitka. Teda igelitka! Folie! Jako, já musím teda právě vydat jako první, takový první bonusový bod za to, že to je teplý, abych se mohl ohřát, protože už tady jako na slidance přitubuje. No, takže jako je to hezky teplý prostě, takže jako má bonusový. Jsem milé překvapená po všech těch... Jak jsi zvrátila? Co teď děláš? Jsem taky milé překvapená. Zdvořila bych se teda chtěla všem omluvit za své nevhodné chování. Já to nemyslela zlé, jo. Já jenom prostě moje máma je alkoholik, jak jsem tě viděla ožralýho, tak jsem prostě dostala schýzu, jo? Tak to se omlouvám. Já jsem s tohle myslela, jsem to na tobě jakoby to. Pak jako omlouvám se děcka, jo? Neberte to špatně a přeju vám dobrou chuť. Hlavně ty to zvládně, já ti držím taky palečky a kdyby cokoliv, hele, máš tady nás, prostě můžu se tam svěřit. Ježiši, jinak když tak. Chytneme se takhle všichni jako do kolečka. Já bych se pomodlila teda. Tak jo. Děkujeme za to, že vlastně už je i po covidu, protože je rok 2025. Děkujeme za všechno dobré a budeš nám přáno dobrou chuť. Amen. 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 Myslím si, že to bylo hezké. Jsem ráda, že jsme... Kde je Příbor? No, Příbor, to je problém. Ne, na to ochutná, to vypadá. Ivan, zeptej se. Ale... No, my já to rozdělám a podívám se. Ty se podíváš. Takže vidím v tom šunku, sýr, rajče a to je všechno. No. Tak ale tohle to vypadá teda velice dobře. Můžu se ale možná to bude takový kurito. Ona, jak je její mamka alkoholička, tak oni prostě doma nemají příbory, protože všechno propili. Já to chápu. Ale to nevadí. Ale nesmí si to nevadí. Vem si, co by se stalo tobě, kdybys doma neměla příbor? Čím bys jedla? Hůlkama? Narážíš na to, že když má jako Venice trošku šikmý oči, že je Vietnamka? Typická češka. Ne, nenarážím. Několikrát taky řekl, že jsem Vietnamka, ale... Mě všichni říkají zase, že jsem jako 100% Čech. Mně teda přijde, že jako asi mají teda pravdu. Ty jsi Čech? Já myslela, že jsi cizinec. Jo, tak jako říká se. A tady mám stánek, kdybyste chtěli kebab třeba. Jestli jo, takovou reklamu. Máme cibule, omášky, šestek, bylinky, chili a máme falafel a můžu do ruky nebo zabalit. No, jestli to bude tak výborné, jak tyhle jídla uprážit, tak to určitě stavím. Jo. Ten dressing ochutnej, to je výborné. Já nevím, já se bojím, jakoby abych pak celou noc neskončila na záchodě, ale... No jakoby, ono se zdá, že je teplý, ale je to studený. To je jedna věc. No, ono se ani nezdá, že je to teplý. Jo, dobře. Takže to dá sice práci trošku jako rozvíká, ale chuť teda jako vyniká tam hodně teda jakoby... Ta příroda, jakože jde vidět, že má jakoby rajčata ze zahrádky, to jako cítím a dressing jako vypadá, že bude asi teda ruční výroba. Kvalita. Uvidíme. Na tom se zhodneme. A já nemůžu říct nic, že jsem milá překvapena. Hele, ale já jsem rád, že mi ta šunka, aspoň nějaká ta bílkovina. Jako já bych tady k tomu jídlu dal třeba celý počet bodů, akorát bohužel teda zrovna držím dietu, tak bohužel to zase jako nesním celý, ale... Ale jsem spokojená, jsem spokojená. Já třeba jako vegetarián musím říct, že ta šunka mi teda velice chutná. Jo. No to je jakoby 100% jakost. Ale cením, že postupuje od nejhoršího jídla po nejlepší, že už to pak musíme jíst, protože máme takový hlad. Má tam tu strategii. Se tak. Je tam. Jídlo máte za já sebou. Já zavolím teda ještě dojem jenom, tady to. Okej. Chutná. Nenecháváme zbytky, to je dobře. No, jak se vám líbila tortila ze žehličky? No, musím říct, že jsem se konečně najedla, že vážně to nebylo špatné. Dám tomu 3 hvězdičky z 5. Hodnocení bude až na konec. Hodnocení bude na konci, už je nebudou 3 hvězdičky z 5, protože těch hvězdiček bude 10. Každopádně, já jsem rád, že tenhle chod se povedl, protože žehličková specialita. Jestli můžu říct svůj názor, ale já si myslím, že se to hodně povedlo. Nevědět, že tam byla nějaká domácí příprava, posledně ten dressing. Jako domácí aloval? Tak, to jako by chutnal docela, ale trošku víc bych ho připek, byl taky nedodělaný. Okay. Ale, jako ale domácí. Super, ale super. Žádnej kupovaný. Super. A jak se dělá domácí aloval? Ale není náhodou i ten talíř domácí. A ten talíř je jaký domácí? Keramika.
Super. Pán je fakt šikovnej, že myslíme jako... Keramika soukup, hele, dobrý. Super. Já teda... Soukup je strejda. Já koukám, já to dělám pro jeho firmu. Já koukám. Super. No. Ale... Koukej, co jsem našla. Koukej. Mučky, to si vezmu. Ta torta byla nejlepší z celého jídelníčku. Za mě šunka první jakosti, cheddar, ta majonéza byla výborná. Rajčata bych vyndal, není to můj styl. Každopádně plusy nahoru za tuhle tortilu. Máme poslední chod, takzvanou sladkou tečku, a já si myslím, že tahle tečka bude opravdu konečná. Takže je to takzvaný kapitalistický zázrak. A máme tady hned několik variant kapitalistického zázraku. Konkrétně 5. A každý si vezme tu svoji. Ale není to o tom, že se budeme dohadovat, já si chci vzít tuhle, já tuhle. Ale strhne se boj. To znamená, ten, kdo je rychlej, ten, kdo je silnej, ten, kdo je chytrej, tak si vezme to, co chce. A ty ostatní přijdou s takzvaným holým zadkem, respektive dostanou nějakou, kterou třeba nechtějí. Horálku si nechám, tu si beru já. A tyhle 4 jim tam dáme. Jsme tady, já jsem vám přinesl už na stůl kapitalistický zázrak, nekoukejte ještě nikdo. Všichni zavřený oči. Mně se to líbí už teď. Tak. Já už vidím ty dobrutky. Důležitý, o co jde, tak kapitalismus je známý tím, že si musíte vybojovat to, co dostanete. Každopádně, nejsme tady v žádným zasraným komunismu, takže nikdo nedostane stejnou věc, stejný příděl. My tady pěkně zabojujeme. A dostane každej to, co si zaslouží. Takže pevnost Bojard. Woo! A, počkat, zavřený oči a na tři otevřete oči. Na tři, ne, za tři, jo. Já se omlouvám. No, neomlouvej se, nechytej. Já jsem z toho taková nestřela. Někdo na furt a Jenny si přestaň. Veny, zavři ty oči. Zavři oči. Má tiky. Zavřený oči a na tři můžete zabojovat o kapitalistický zázrak a každý, kdo co dostane. Tak jo, pojďte. Je, teda ne, jedna, dva, tři. Ježiš, já máš dvě? Jo! Ne, počkej, jenom jednu. Mám sub, tak je to dobrý. OK, no, takže ukažte, co jste kdo dostal, Denis. Ty pičo, to je takhle sušenku, takhle sušíka. Takhle sušíka. Takže já jsem dostal pořádný špalek. Takže já ďakujem veľa za toto všetko. Myslím si, že pre slovenský hip-hop som to urobil veľa. Ďakujem ti za to, ďakujem aj tobie za kamerou. Bolo to naozaj popiči a teraz vám niečo zaspívam. Jo, jo, išla si z vyjebanej dediny. Väčšinou na to neumiem deť do piči. Jo. Ďakujem. Jo! Zabil. Ale nebol. Jenis, co ty? Ja som vyhral, ja som King. Je, Jenny se King. Klasika. King, jo, to si pamatuju. Já musím říct, že já mám velmi ráda turistiku. I oříšky. A ráda chodím nakupovat do Albertu, takže já jsem nadmíru spokojená. Hodně low budget. Každopádně, o co teďka jde, tak teďka přijde zábava. Já jsem úplně napnutý, my jsme tady s Ládíkem úplně napnutí. Úplně napnutý, Marcel to já si myslím. Taky. Jo, my bychom chtěli exovat alkoholy, kdybychom mohli. Já už teda kolu alkohol, už na mě nezbyl. No já jsem strašně ráda, že jsme se tady takhle hezky sešli. Dva alkoholy. Kámo, můžete jí vyhodit už. Prosím. I ty? Ne. To bylo, já jsem buď byla klidu, jen. Buď v klidu. Dobře. Laduško při... Cože? To vystříhne tady, jo, Lukáši. Vystříhnout. Leoši. Laduško. Jsou vemla. Pozri sami do očí, nevidíš, já jsem slovenský vemla, kokot. Leoši, prosím tě, jo? Sleduj to tady všechno, no povídej, sledujem povídej. Sledujem to, já mám všude oči, věš. Takže, o co jde, tak zábava, co je důležitý u zábavy, odpovězte. Aby jsme se smáli. Musíme se bavit. Smáce, já chci říct smáce. Tak ale, tak se přihlašte a pak až vás vyvolá, tak mluvte, já bych chtěl kdyžte projevit. Štěně požrali, to není možné, pane bože, to je hrozné. Podle no, mě, jo. Si udát ještě brášku. Přidej tomu. Leoši. Potožím, ale chlapi sobě. Ten stůl pozor na to, yes. Skoro rozpadl. To je vlastně výroba. A jo, vyrobí další sklo, když počkej, tak. Já si myslím, že to je z plechu, ne? Ty ve, ty má takový zvuk. To je jasná dřevotřízka. Asi jo, možná. No, každopádně, jak jste řekli správně, u zábavy je důležitý, abyste se... bavit.
Tak, bavit ano. A smát se. To jsem řekla já, no, já jsem to říct první, akorát se. A ten, kdo se bude bavit, je frajer. Chválím. Děkuji. A co jste dělali dnešní večer? Chlastý. Bavili jsme se. A smáli jste se. Celý večer. No, přesně tím, tak. Tím pádem 4 mouchy dvouma ranama. Pecka. Je to tak, 4 mouchy dvouma ranama a o to jde. V klidu sníst už? Můžete mě nechat domluvit. Zábava byl celý dnešní večer, protože momenty se mnou jsou zážitek a zábava sami o sobě. Je to tak. Takže my zábavu už nemusíme dodávat. Tak to prostě je, to jsou fakta. Yes, jo? Si, společně. To byla tajná zábava, ale jo, jenom taková suska. Speciální jako Ivane, díky. Speciální díky. Díky. Hlavně, že mu není zima. Posledo, tu žure. Nevím, já nemám dobrý názor, že furt jsou úplně větší. Tak já desert musím zhodnotit takým číslem, dal bych 12 z 10, protože se mi líbilo, že to mělo originální balení. Bylo vidět, že to bylo dělané s láskou, byl vlastně na tom i podepsaný přímo jakoby kuchař Albert, takže super. A jako cokoliv bych to hodnotil, myslím, že super, že to bylo hezký, že každý si musel vybojovat vlastně to, co chtěl, že to mělo jakoby nějakou, jak to říct, hlavu a patu, ale vlastně do toho člověk musel dát svoji energii, takže chválím a cením tohle prostě, no, páčilo se mi to. Tak, dámy a pánové, dnešní večer bych ho hodnotila velmi příznivě. Dávám tedy panu Lukášovi celou nulu. Nula, kulaté, jako polévka, pivní polévka, která se mi líbila asi úplně nejvíc, protože nápad je úplně skvělej. Hlavně ty 3 chleby, který tam dal potom. A bohužel teda moje hodnocení je takové, ale věřím, že Lukáš je skvělý kuchař a že do budoucna bude určitě výtečný, jen prostě ještě k tomu nedospěl. Ale alkohol měl výborný. To hodnotím 10 z 10. Tak jo, dnešní večer se mi líbil, bylo to příjemný, líbilo se mi posazení v takovém letním stylu. Ty palmy se mi líbily, za to určitě sklidí nějaký body, každopádně cením Desperado. Prac jsem jich vypil, byly výborný. Co se týče jídla, takový průměr, proto dávám 5 bodů. Aby jsem řekla teda od dnešního večeru, moc se mi líbil, byl úplně výborný. V podstatě bych víceméně skoro vůbec nic nepodotkla. Jediná věc, co teda, tak je mi teda ten jen, ale strašně nesympatický, ale strašně. Ale to je tak jako víceméně jediná věc. Lukáše, k tomu to šlo úplně výborně, jedna báseň. Jo, nemůžu si stěžovat. Já dávám 4 body. Tak, jak bych to shrnul, dnešní večer si myslím, že se teda jako velice povedlo, bylo vidět, že Lukáš se hrozně snažil, takže jako za toho určitě taky ohodnotíme, budeme přidaný body. Jenom trošičku ty lidi, trošku jako, já jsem takový jako, že nedávám najevo jako svoje city, víte, jak čongo, bongo, tady to tamto. Linda mi přišla teda, že bude trošku oká ta pražská pinda. A Viris, ta mi přišla, že měla trošku větší penis, protože furt chodila chcá, furt chodila srát, prostě šílený. Ale ne, já bych to shrnul, jako lidi byli v pohodě. A celkově si myslím, že by Práža měl dostat plný počet bodů a proto mu dávám 2 body. Já se tam dostává 10 bodů a doufám, že si to užije. Rozej, bábo! Počkej, já tady nejsem, nemluv na mě. Jo, prostě, tak tady nejsi. Vy si střihaj to, kdo bude první. To je rozumí. Jde lepší než ten. Kdy už byš jenom tam prostě jednej svebu. Počkej, mami ještě, tady máš zbořilé dveře. To co to tu děje, to tu děje? Kámo.